Zdarte lidi, tam vás další novýho videa ze hry Car for Sale a koupil jsem tohleto nový auto za 23 000. Ukážu vám to tady. Je z roku 1932 a doufám, že ho prodám aspoň za 32 000. Protože v tomhle videu chci získat aspoň nějakou dobrou káru. Tak já se vám pak ozvu, až sem přijde někdo. Takže jsem zpátky, už tu někdo přišel. Nabídneme mu to za 30 000 a je to jeho. No její. No, málo. Takže je tu i další. Za kolik tu? Za 30 000 a je to vaše. Jo, jdou. Tak zdar, běž. A teď jdeme do Carmart. Koupit nějaké dobré autíčko. Aspoň nějaký to Ferrari. Ne, to ne. To až za pár dílů, aspoň tak 13, 12. No. Hezky. Tohle je... Vidím nějaké hezké autíčko. Jako Mustanga. No to se zase tak možná bych koupil tohleto auto, to je Dodge za 27 kámo. Nabídnu 26 a 500. Ne, 150 000. Yes, máme hezké auto, ale já chci v tom... Ne, já chci v tomhle videu získat aspoň Mustanga. No, takže teď přidali update, tak proto včera nevyšlo video, protože to bylo protože tahle byl v disconnectu, tak jsem mu co stáhnout, potom něco napravit, abych šlo video, pak se mi nechtěla otáčet obrazovka, strašně. Jo, dobrý, to má, no. Počkej, možná s tím autem bych něco udělal. Tady, takhle. Ach jo. OK, a chtěl bych... A to stojí hodně větší tohle. Teď je hezčí. No, ty kola moc nejsou. OK, tohle bych prodal aspoň za kolik? 38 000. Aspoň
něco by z toho bylo. A dneska bych chtěl tomu asi Mustang. Prodáme za 38 000. Investoval jsem do něj 28, tak bych šla sleva. No ne sleva. Jsem tady zpět a týpek mi prodává za 35. Tak to dám mu slevu $1. On to bral, to je blbec. OK, tak jdu se vyspat a koupíme si Mustanga. Doufám, že ho nebudou prodávat za fake. A lidi, dejte like a odběr, protože mě video trvá natočit 30 minut a editování a dělání náhledovky 15 hodin. No, 6-7. Je od aukce. OK, půjdeme na aukci pak. Ano, víte co? Jdeme hned na aukci. No, i když tam žádné autíčko jako nebo počkat, nebo až pak půjdu. Si dáme další díl. No, tohle. Já chci Mustanga. Prosím. Mustang. Počkej, cože? No, to není Mustang. Mi nejvíc oblíbený auto tady není. Kamo, please. Mustanga, aspoň jednoho. To mi neříkej, že tady není Mustang. OK, tak si pořídíme. Ne, já chci Mustanga, budu ho mít. Takže no, to není Mustang. Já chci Mustanga, kámo. OK, jdeme spát a Mustanga si beru. OK, teď je otevřený car market. OK, prosím, ať tam je. Kamu, za skoro 40 000 mám. Kámo, já mám lagy. Ach jo, já chci Mustanga, kámo. Tohle video neskončí, dokud nekoupím Mustanga a neprodám ho za víc, kámo. Co bych bylo dobrý. Co pak to tam vidím? Ne, to není Mustang asi. Nebo je? Ne, není. Je to Mustang nebo ne? Aha, Mercedes za ty vole. A tady? Já vidím Mustanga. Co pak tady děláte? A slečno k tomu, co už vás opustil? Little damage, jo. Za 40! Kamu, prosím, počkej. To jde vidět. Kamu, please. Za
39. Nabídnu 39,50. Ale please. Yes, máme. Yes, máme Mercedes. Ten je tak dobrý. Okay. Je dobrý. Ten jede bomby. Jo. Dobrý, no. A sáky, kde já nemám ani na vylepšení. A nevadí. Aspoň, že to... Stůj! Letí jdeme, čo? Nemá. Malej jde, čo? Kam on nemá žádný damage? Yes, to se vyplatilo třeba strašně moc. A pak si koupíme tohle, jo? Show detail. No, detaile. OK, když máme ten Mercedes, tak ho prodáme aspoň. Koupili jsme ho na nějakých 39, OK? Prodám za 75 000. Je hezký Mercedes. Pak se vám ozvu, až někdo přidáte. Nebo počkáme všechno. Ach jo, já už ten máme víc. Jsem zpátky asi tak po 15 minutách a tady mi Cápek navisí 54. Tak víc co, nabídneme mu 55 000 a jestli to vezme, bude fakt dobrý. OK. Tohle, počkáte, počkejte, já to tu uklidím, asi, ať tady máme hezkou tu prodejnu. OK.